den, milí diváci. Já bych ráda představila, naštěstí už po třetí, Míšu Vrde-Bajklovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den, děkuju. Vy pokaždé přijdete s něčím novým a naprosto úžasným, senzačním. Naposled vás diváci zažili jako ženu, která vyrábí vitamíny, minerály, jestli můžu to takhle říct. No, je to blízko pravdě, ale není to úplně tak, že bych je vyráběla, ale že jenom dávám podněty k tomu, aby byly vyráběny za určitých podmínek. Takže se mi líbí, že v podstatě jsem dala dohromady partu lidí, který se podílí na výrobě nebo na vzniku produktů s energií a s čistou etiketou. Přiznám se, že jsme si je taky vyzkoušeli. Velmi dobře se nám vytrávilo, čili vstřebatelný. No, my jsme z vašich vitaminů minerálů nadšený. Ale tím bych chtěla otevřít dnešní povídání, protože vy jste přinesla další zajímavost. Jak se říká, že jste nesmírně činorodá žena a zajímavá žena. Takže budeme si dneska povídat o takovém mistrovství života. Tak. Vyplynulo to tak do mistrovství života, dá se říct. Nebo umění života. Ano. A je to dlouholetý proces teda u mě. A všechno to, co mě napadalo během posledních, dejme tomu 7 let, což je doba přesně po mé léčbě, možná už 8 let, po mé léčbě onkologického onemocnění, tak všechno se to spojilo letos do projektu, který se jmenuje Umělci života, který jsem dala dohromady s mojí kolegyní z projektu Lindou Nolovou, autorkou Lunáře. A takhle ve dvojici jsme vymysleli umělce života, na který se ještě dneska dostane řeč. A ty zastřešují všechny moje nápady, které za těch 7 let vznikly. Takže Umělci života je taková brána do projektů, který jsem vytvořila společně vždycky s někým, že většinou ráda spolupracuju. Mě na vás fascinuje, že to všechno nezůstává jenom jakoby na webu a pár slov, ale že to uvádíte do reality a do praxe. Mm-hmm. Ano, protože já bych nic jiného ani nemohla tady o ničem jiném povídat, než to, co žiju. Takže mě je to vlastně pro mě snadný, protože všechno to, o čem mluvím, tak žiju sama. A takže jenom zprostředkovávám vlastně svoje vlastní zkušenosti a teď už radost ze života. Když si vzpomenu na svoje působení před nemocí, to období před mým onemocněním a potom a ten celý vývoj za těch 8 let, tak dneska jsem se dopracovala v podstatě do toho, že mám denně se probouzím s radostí do života a úplně to ze mě tryská, šířím to kolem sebe, takže mám radost právě i z toho, že vidím, že to lidi přitahuje ke mně a že jim pomáhám s inspirací, jak na jejich vlastní cestě, třeba i za zdravím, za radostí, za láskou. Míšo, ale prosím vás, o čem teda jsou umělci života a k čemu jsou? Umělci života jsou k tomu, aby lidé na jednom místě našli informace, které se týkají sebevzdělávání v oblasti těla a zachování zdraví. Aby odtamtud mohli čerpat právě tu inspiraci. Tam je všechno sepsáno. Takže Umělci života je takovej rozcestník na projekt, který se jmenuje Změna pro život, potom Stress Index a Vitamíny s příběhem a Mistři života. A možná, že přibydou další podle toho, jak se s kým potkám v životě a jak se pod umělce života zařadí taky. Ale to hlavní, co teď umělci života jsou, je vlastně projekt Změna pro život, což je online kurz, který vede doktorka Barbara Miller, což je česká rodačka, je to česko-německá celostní lékařka. A ona přednášela v Praze před 2 lety na 5 různých témat, například hormony, nemoce a krev,
nebo střeva, trendy a chyby ve stravování a další témata. A já jsem ty její přednášky pořádala a zároveň jsem je natočila, sestříhala a vyrobila z nich tenhle online kurz, který je nabitý moudrostí a informacemi z toho lékařského světa, protože paní doktorka je vystudovaná lékařka klasická a zároveň vystudovala i spoustu směrů té celostní medicíny. Takže krásně kombinuje, a navíc fyziku studovala ještě, takže navíc teda kombinuje tu celostní medicínu s tím vědeckým světem, takže je to krásné propojení a je vtipná. Mm-hmm. Ten kurz je dělaný tak, že člověka pobaví, že ho to vlastně i chytne a chce ty změny do života uvést. A ten kurz pomáhá, jmenuje se to Změna pro život proto, protože dostanete s tím kurzem i průvodce těma změnama. Takže nejenom to povídání paní doktorky, ale je tam přidaná hodnota, kde ty jednotlivé kroky jsou popsané a krásně logicky seřazené. A mě jde hlavně o to, aby ty změny byly nebolestivé, aby ty lidi úplně jako netrpěli, jo? Vedeme je k laskavosti k sobě. Jo? To je moje takový téma, který se prolíná všema mýma projektama laskavost. Takže i ta změna pro život by neměla nikoho uvést do zmatku, co jíst, co nejíst. Je to ohledání a učení se nalézt vlastní cestu. Vlastní cestu k tomu ten život mít kvalitnější, prospívat a jako růst. No. Já mám ráda ten růst, já miluju, když můžu se pořád něčem zlepšovat a poznávat. I s těma chybama, co přicházejí, když se člověk učí něco nového, tak vždycky se přijmou s těma chybama. Určitě. Takže o tom je ten kurz. Takže já jako divák, kdybych měla zájem na sobě zapracovat, dejme tomu, že třeba redukce váhy, to by se týkalo třeba mě, i když ono se je složitější momentálně, ale nebo já nevím, někdo má nějaký onkologický problém, cokoliv. Nějaký problém, ať je to fyzického nebo duševního rázu, jdu na váš web a tam si můžu vyhledat informace o tom, tam jsou všechny možné informace o tom, co mě trápí. A nebo můžu tam i vyhledat nějaké poradenství, že třeba budu chtít se s někým poradit o tom? Jo, to je hezká otázka, protože to jsem zapomněla zmínit, že na tom webu, když jste novej, přijdete tam jako někdo, jako nováček, změny pro život a zajímá vás, co v tom kurzu je, tak je tam dost podrobný seznam toho, co v tom kurzu najdete. Je tam celá osnova toho, co v těch pěti tématech je, na jaké otázky dostanete odpovědi. Je k tomu ten průvod se změnou, to znamená dokumenty ke stažení, který navádí krok po kroku, co dělat. A zároveň funguje podpůrná skupina specialistů, což už potom, když člověk opravdu má otázky, které nenalezne hned a potřebuje nějakou zkratku k tomu řešení, tak mohou pomoct právě ty specialisti, kteří jsou združení u toho projektu. Ty tam jsou taky na těch webových stránkách, mají tam svoje profily a můžete se jich ptát. Jako účastníci toho kurzu máte prostor pro dotazy těmto specialistům. A to jsou většinou lidé, kteří se zabývají celostní medicínou, jsou to výživoví poradci, nutriční terapeuti, maséři, někdy i, protože se pracuje i s duší, když chce být tělo fyzicky zdravý, tak je potřeba sáhnout i do těch duchovních sfér, tak jsou to terapeuti. A většinou jsou to lidi, kteří, nebo všichni jsou to lidi, kteří pracují na svém sebevzdělávání neustále, jo, což je ten růst a ta laskovost k sobě, že nezůstávám něčem starým, takže myslím, že je to příjemný prostředí pro to se do těch změn pustit.
Takže hlavně tam najdu i někoho, na koho se můžu obrátit, když tak. třeba se nevyznám tak, jak bych si přála. Přesně tak. Já tam jsem taky v té skupině, takže se můžete, když se, obracíte, když se obracíte do té skupiny, tak my se tam ty dotazy, jako dá se říct, distribuujeme mezi sebou, tak různě podle toho, kdo má chuť na ten dotaz odpovědět, jak mu je blízký, protože ty dotazy jsou různý. Takže tak. Vy jste mluvila o jedné věci, která mě docela zaujala. Stress index. Mm-hmm. Tady se dívám na knížičku, ano, které se to ano. asi týká, že jo? Ano, protože stress index je druhý projekt, který je pod umělci života a navazuje v podstatě všechny ty věci, které jsou vystavené na tom webu umělci života, jsou spolu propojené. Nejde oddělit moc. Takže záleží na tom, kde začnete, to je na vás, co si zvolíte, můžete začít čímkoliv. Buď změnou pro život, nebo stress indexem. A co je ten stress index? Stress index, to vzniklo tak, že v podstatě, když se zabýváte svým zdravím, tak vždycky dojdete k tomu, že původem té choroby je nějaký, na začátku je nesoulad v životě. Něco, co neustále opakujete, nějakou chybu, nějaký vzorec chování a pořád si takzvaně nabíjíte tu pusu a nejste schopný z toho kolečka vylézt. A víte, že si škodíte, ale přesto to pořád děláte, protože si nemůžete pomoct. Tak ten stress index vám ukáže, v jaký fázi vyčerpání stresem jste, protože stres působí biochemické procesy v těle a vždycky někde, kde máte slabinu v tom těle, tak se to pak projeví. A vy to pak máte jako zvýšený tlak, lékař to diagnostikuje jako zvýšený tlak, nebo diabetes, nebo syndrom vyhoření, nebo nějakou chronickou únavu. Těch diagnóz je nepřeberné množství. Ale na počátku byly vyčerpané nadledvinky, to znamená orgán, který produkuje hormony stresu. A pokud je člověk v chronickém stresu, stres je vlastně dobrá věc, ale pokud se stane chronickým, což za chvilku třeba vysvětlím, co tím myslím, tak to tělo začne sahat do zásob. Mm-hmm. Začne sahat do svých zásob, ale vy to nepocítíte, pokud nejste k sobě dostatečně laskavá a citlivá. Což spousta lidí v dnešní době neumí se na sebe nacítit, nevnímá to, že to tělo najednou sahá do zásob. A najednou se octnete právě s těma symptomama. Oni začínají pomaličku, začne vás bolet hlava, tuhle nějaká křeč, jsou to malý nebo nemůžete dobře usnout třeba, jo? To je takový klasický příznak stresu, chronického stresu. Mm-hmm. A nebo člověk je neustále vyčerpaný. Vyčerpaný. Dopujete se kávou, abyste se vůbec ráno nějak dostali do práce. Nemusíte mít žádný jako výrazný zatím ty fyzický symptomy. Jsou to opravdu jenom takový pozor, vykřičničky. A ten stress index je vlastně způsob, jak zjistit, v jaký fázi se vyčerpání nebo práce se nachází ty nadledvinky. A tahle brožurka je vlastně součástí toho balíčku stress indexu, který se na tom webu dá pořídit. Je to služba. Je to vlastně služba a průvodce. Průvodce stress indexem, což je způsob vyjádření, v jaké fázi vyčerpání se nadledvinky nacházejí. A je to vlastně dělaný projekt ve spolupráci s laboratořema, s certifikovanou laboratoří, která umí měřit hormony stresu ze slin. Takže vy, abyste zjistili ten svůj stress index, to číslo, nebo dejme tomu, když to řeknu přesně, tak denní křivku kortizolu, což je hormon stresu, tak potřebujete laboratorní vyšetření slin. A
Tam se, aby mělo vypovídací hodnotu, to vyšetření slin, tak se musí sbírat několik vzorků slin denně. Takže laboratoř pak věnuje lidem, kteří stres index zakoupí to členství, ten balíček toho průvodce, tak laboratoř vlastně v rámci toho balíčku poskytuje to vyšetření, je to shrnuto všechno do té jedné sumy, je to komplexní služba. Ten stres index je průvodce, jak si zjistit přesně, v jaké fázi jsem, a jak s tím pak zacházet. Jsou tam typy, praktické typy, jak se stravovat, jak cvičit, co chybí, když jsem ve fázi stres indexu 3 třeba, nebo ve fázi stres indexu 5. Prakticky. Ano. Koupím si průvodce stres index. Ano. Přijde mi balíček. Ano. V balíčku bude průvodce, tato brožurka, kde mám krok za krokem vysvětleno, co mám dělat. Takže je potřeba to pečlivě číst, protože každá ta informace v té brožurce je důležitá. Ano. Není obsáhlá ta brožurka, je to stručný, ale přesto každá ta informace tam je důležitá. V tom balíčku bude i dárek od laboratoře. Takže můžete hned podle návodu začít testovat svoje sliny na kortizol. Jakmile podle návodu ty zkumavky vlastně ten vzorek seberu, ano. Tak buď osobně nebo poštou odevzdám do laboratoře, zase podle návodu, všechno je vysvětleno, a pak čekám. A laboratoř podle toho, co jste si zvolili, jestli chcete poslat výsledky e-mailem nebo poštou, tak laboratoř ty výsledky zašle, vám přijdou do ruky a vy si potom zase vezmete toho průvodce, najdete stránku, kde je popsáno, co s výsledky, a vznikne vám podle toho návodu a podle těch výsledků z té laboratoře denní křivka kortizolu. A tu porovnáte se stres indexem, což jsou ty jednotlivý fáze vyčerpání nadledvinek, když to zjednoduším. Takže podle tvaru té křivky denní zjistíte, v jaké fázi jsou ty vaše nadledvinky. A podle toho se začnete k sobě chovat. A zase v tom průvodci je napsáno, co zhruba tak udělat a kam se nasměrovat pro informace, aby ty nadledvinky netrpěly a abyste opečovali a abyste uměli transformovat stres. Takže je to práce na dvou takových úrovních, fyzický a duchovní a duševní. To je nesmírně zajímavý. Takže je to věc, s kterou si můžete pracovat úplně krásně sami. Není to přece nic složitýho naslentat do tamponku. Je samozřejmě potřeba k tomu přistupovat zodpovědně podle toho návodu, takže je tam důležitý zachovat ty vzorky v chladu a pak je potřeba ale taky pracovat s těma výsledkama, takže nejenom si nechat poslat výsledky, ale udělat ten krok ke změně. A tam už může navazovat ten vlastně projekt Změna pro život, protože přesně tam jsou ty kroky, dopodrobna rozepsaný a dopodrobna vysvětlený, jak dospět k tomu, aby člověk zase nabyl zdravý. A někdy to trvá. Samozřejmě je potřeba vzít si sebou trpělivost, víru a laskavost k sobě. Vším jsem se prošla. Jo? Všechno jsme si, my tři, co v tom projektu jsme, protože Linda a já, my jsme takový ty hlavy toho, dáváme to dohromady, dáváme tomu impulzy a David je s náma jako takový technický zázemí a morální podpora. Čili když si někdo udělá test a přijde mu, že teda je na 500, to znamená, že je totálně vyhořelý, což je hodně lidí. To cítí, ano. Bohužel. Tak tady se dočte, co má dělat, aby se to zlepšilo. A když bude mít pocit, že to nestačí, může se na vás obrátit, na váš web Ty umělci života, kde třeba se dozví mnohem víc, nebo kde najde někoho, kdo mu s tím trochu pomůže?
Přesně tak. Zase je možný vyhledat tu pomoc odbornou. Samozřejmě, že v té brožuře jsou a v tom průvodci jsou obecné informace, které pomáhají ten stres transformovat, zmírnit ty následky toho stresu. Ale ta individuální, protože každý jsme jiný, jsme jinde na té cestě, takže je potřeba hledat vlastní ještě způsob, jak to udělat, jo? Protože nemůžete dostat obecný návod, vždycky je potřeba ještě hledat. A to hledání může být zábava. Já vedu lidi k tomu, aby z toho fakt měli zábavu a aby měli radost z každého malého posunu. Takže můžou nás potom zase kontaktovat v té skupině specialistů. Na další nasměrování v podstatě. Vždycky je tam návaznost na to, je tam návaznost i na doplňky stravy, protože často to tělo, jak je vyčerpaný, tak má vyčerpaný zásoby, tak je potřeba ty sklady naplnit. A často je potřeba opravdu sáhnout i k těm mikroživinám v těch doplňcích stravy. Ideální si pak nechat udělat rozbor krve, aby se zjistilo, co chybí a co přebývá. Určitě přesně. A takovéhle věci, že? Přesně tak. Dá se i nahlížet do krve a ladit krevní testy. Přesně. A vidím tady ještě jednu věc, knihu Mistři života, já to ukážu na kameru, mě taky nadchlo. Mistři života, to je kniha, kterou začal psát Vladimír Kafka, byl určitě hostem, byl. Možná byl hostem úplně všude v celé České republice. A moc rádi na něj vzpomínáme. Tak, a se ženou Irenkou Novákovou Kafkovou vlastně spolu napsali tuto knihu Mistři života. A to je krásná kniha, která je plná příběhů lidí, kteří se vyléčili navzdory prognózám. Máme dvě věci. Máme diagnózu a pak máme prognózu. A tu diagnózu je fajn mít. A tu prognózu už by si každý měl určit sám sobě. A lidé, kteří jsou fakt na smrt nemocní, lékaři jim dávají pár týdnů, možná měsíců života, tak pak jim nezbývá vlastně nic jiného, než se spolehnout sám na sebe. A v těchto fázích se láme takzvaně chleba, kdy buď ten člověk předsvakne to myšlení do módu žít život na živo, což je termín Vladimíra Kafky, a být a stát se mistrem svého života. A o tom ta kniha je, takže je protkaná příběhy lidí se spontánním vyléčením, můžeme říct spontánní remisí, jak se tomu říká u těch onkologických pacientů, a Vladimírovou filozofií, jak vlastně funguje ta mysl a jak funguje zdroj a tyhle všechny velké věci. A je to krásně ilustrovaný Vladimírovýma obrázkama, který Irenka nádherně, citlivě vybrala. Takže já tuhle knihu velice doporučuji k tomu začít tu cestu té změny, protože tam jsou krásné návody taky. Je to čtení, který je potřeba, nejde to přečíst najednou, si myslím. Já tu knihu čtu několikrát dokola a vždycky najdu krásné nové věci a aha momenty, které zažívám při čtení. Takže tu doporučuji každému, kdo mě navštíví, aby po ní sáhl a četl, pokud je tomu otevřený, k tomu čtení. No a protože těch příběhů není nikdy dost, tak jsem se dovolila jak nakladatele knihy, tak Irenky, zda bych mohla začít natáčet ty příběhy pod tímto jménem Mistři života, protože se setkávám taky se spoustou lidí, kteří jsou mistři svého života a já žasnu opravdu denně nad těma příběhama.
Takže bych je ráda dala do obrazu, aby si je lidé mohli nejenom číst, ale aby se shromažďovali na jednom místě a byli tady pro ostatní, aby čerpali ostatní inspiraci. Nejde o to opakovat někoho příběh, jo, to ale inspirovat se. Ale inspirovat se a dostat tu energii, že je vlastně všechno možný na světě. Takže to bych mohla vyzvat diváky, aby se mi ozývali na e-mail, jestli sami jsou mistry života a cítí se tak bych s nimi mohla natočit takový rozhovor, z kterého vyplyne, jak vlastně dospěli k tomu uzdravení, jak se nalezli, jak začali žít život naživo a pokud to chtějí sdílet dál, protože vždycky z tohohle je obrovská radost a člověk to chce šířit dál, aby to i ostatní uměli a aby prospívali. Takže je to v podstatě naplnění takový nový medicíny, protože jsem zhlídla teď Heal Summit a je to o komunitním léčení. Takže ty mistři života by mohli v tomto pomoci a cítím to jako budoucnost, jo? Že teď ten projekt teprve vznikl a je to spíš myšlenka, než ještě úplně realizace, takže žádný příběh ještě jsem nenatočila, ale můžu začít v podstatě hned, když budu k tomu mít podněty od lidí okolo. Každý, kdo by rád sdílel svůj příběh a inspiroval tím druhé, jak se z toho dostal a jakou šel cestu, jak se stal mistrem nad svým trápením, utrpením, nad svou nemocí, tak se vám může ozvat. Může se ozvat na e-mail, který bude u příspěvku. Já ten projekt Mistři života mám v hlavě od té doby, co jsem vyšla z komplexního onkologického centra. A to už je 8 let. A teprve teď docházím k té realizaci, protože je na to doba dobrá. Jo? Dneska už opravdu lidé tomu budou rozumět, co povídáme v tom videu. Dřív si myslím, před těmi 8 lety ještě ta doba nebyla úplně připravená a ani já jsem nebyla připravená na realizaci mý myšlenky. Já už jsem tenkrát měla nápad, jmenovalo se to tenkrát pracovně, to nebyly mistři života, to je Vladimírův a Irenky nápad. Já jsem to tenkrát měla nazvaný jako Zeď naděje a představovala jsem si nekonečnou webovou stránku s obličeji lidí, kteří se vlastně takhle uzdravili jako já za pomoci různých metod. Jo. To mohla být klasická medicína, alternativní medicína, cokoliv. Je to rejstřík obrovský. A ta Zeď naděje se v podstatě začne realizovat až teď pod těma mistrama života. To je taková opozice zdinášku, jestli tomu správně rozumím. Může to být opozice. Tak jsem si to představila. Může to být pol, druhý pol. Ano, jako polaritu vyrovnáme. Já nevím, proč jsem to tenkrát nazvala Zeď. Prostě protože to byl nějaký termín technický v oblasti webových stránek a Facebooku a tak. Jo, takže se říkalo na Zeď, vystavím to na Zeď. Yes, takže Zeď. A Zeď nářku mě u toho nenapadla, ale je to zajímavá, zajímavý spojení. Míšo, a vy máte svůj příběh natočený jako dokument nebo jako rozhovor? No, já mám takový útržky tak různě, jak jsem povystrkávala růžky během těch 8 let. Takže myslím si, že ten příběh nemám nikde ucelený, mám ho v kouscích a určitě bude v rámci projektu Mistři života, bude celiství. Tam si myslím, že už to uzrálo, aby to přišlo jako celiství do toho projektu. Bezvadný. Míša, bych vám chtěla poděkovat za velkou inspiraci. Myslím, že v téhle době každý hledáme způsob, jak si pomoct. A že za celý ten minulý rok někteří měli stresu hodně a že by si rádi pomohli. A líbí se mi, že to má za takhle široké spektrum
Nabídce, takže od vitaminů přes vyzkoušet si, udělat si testy, až po sdílení příběhu. Mm-hmm. Proto jsem vám chtěla moc poděkovat. No a držíme vám palce a těšíme se na další spolupráci. Já děkuji za pozvání. Jsem moc ráda, už se dá říct pravidelným hostem tady u vás. A děkuji za přání a určitě budu sledovat se zvědavostí, co se strhne, až se odvysílá naše povídání. Já taky. A kdyby někdo měl málo informací, tak v podstatě jsou ještě další dvě videa. Ano, ano. Jsou obsáhlé informace, stačí jenom hledat, ano. Protože zase nemůžeme tady říct všechno. Takže to jsou nitky, kterých se chytit a jít po nich a dostat se k tomu pravý. Každý přijde k té své informaci v pravý okamžik. Já říkám přítomný okamžik a jet. Tak jo, moc děkujeme. Taky, děkuju moc.